Ahoj, takže moje jméno je Tereza a já se dlouhodobě, už nějakou řadu let, věnuju právě seberozvoji, poznávání sebe sama, změně nastavení, limitujících přesvědčení a takových různých blokací, které brání našemu potenciálu v tom růst. A musím říct, že poslední 2 až 3 roky mi v tom velmi pomáhají právě genové klíče. A že jsem se s nima naučila pracovat natolik, že mě to vlastně dovedlo k tomu nápadu podělit se o určité svoje věmy, vhledy i s vámi, a pro které to může být užitečné, pokud třeba právě s genovými klíči začínáte, a věřím, že to pro vás může být složité. Pokud jste si vygenerovali hologenetický profil na stránkách genekeys.com, kde to můžete udělat zcela zdarma, pak vám vyjde nějaký takovýhle graf, takový vlastně soubor klíčů, váš fragment z toho zdroje, kterým vy vlastně jste. A vychází se zde vlastně z informací vašeho data narození, místa narození, z postavení planet vlastně v den vašeho narození. A taky se používá vlastně moudrost starého I Chingu. A tady všechny tyto znalosti a vědomosti jsou propojeny do jednoho uceleného celku genových klíčů. A pokud jste si teda vygenerovali svůj hologenetický profil, tak vám vyšel nějaký takový graf a možná se v něm neúplně ještě orientujete. A ten graf má takové základní 3 části. A to je aktivační sekvence, to jsou tady tyhle 4 genové klíče, které jsem tady vypsala. Je to Life's Work, Evolution, Radiance a Purpose. A já ráda používám anglické názvy, protože miluju angličtinu a i studuju genové klíče přímo v angličtině. Ale právě chtěla jsem to přiblížit i vám do češtiny. Doufám, že vám nebude vadit, že používám anglické názvy. Budu je když taky překládat. Takže toto je aktivační sekvence, která vám řekne hodně o tom, kým vlastně jste, co byste v životě měli dělat, jaká je vaše největší výzva, jak vyzařujete energii navenek, pokud jste vnitřně v harmonii, a taky váš vnitřní motor, který vás jakoby žene kupředu, vaše vnitřní motivace, skrytý vlastně vnitřní motiv, to je ten purpose. Tak, to byla aktivační sekvence, pak tou se doporučuje vlastně všeobecně jako začít. A i když genové klíče nemají jako přesně stanovený návod a dá se s tím pracovat dost jako intuitivně, tak přece jenom doporučuji začít s tou aktivační sekvenci, která vám řekne takový základní náhled toho, kým jste, co vyzařujete, jak pracujete. A část vlastně tady těchto znalostí si můžete všimnout, že se bude shodovat vlastně s human designem. Protože v human designu se vychází vlastně ze stejných informací. Akorát za mě human design je spíš o mechanice toho, jak fungujete, jakoby, že se snažíte pochopit jakoby to moje vnitřní nastavení a jak jakoby funguju, jakoby tu mechaniku. A tohle mi přišlo více takové energetické. A protože já ráda pracuji jako s energiema, překládám energie, vnímám energie, tak pro mě byly genové klíče jasná volba i v tom, že mi přijde, že to je koncept, který se více snaží obejít tu mysl. A my hodně právě přistupujeme, pokud máme před sebou nějaký takový koncept, tak jsme zvyklí a fungovat z pozice mysli, snažit se to pochopit, analyzovat a odhadnout další krok. Ale já vám dopředu říkám, a tohle vám prozradím jako takový lifehack, a s genovými klíči se nedá pracovat na úrovni mysli. Tu mysl samozřejmě tam budeme potřebovat, budeme ji používat. Ale nad genovými klíči se právě kontempluje, což je určitá kombinace přístupu meditace a koncentrace. A je to specifický, ale není to jako nic složitého, tak jak to zní. Je to takové prostě rozjímání nad určitou archetypální energií, která vlastně představuje právě ten zlomek toho zdroje, který v sobě nesete vy.
Takže to byla aktivační sekvence. Druhou cestou s genovými klíči je potom Venušina sekvence, která začíná v tom posledním bodě toho účelu a přesouvá se do atrakce a vede nás vlastně vnitřními zraněními až k naší core wound, kdy my vlastně učíme se otevírat to srdce naše, transformovat naše vztahy prostřednictvím toho, že vlastně jdeme jak kdyby cestu zpět do našeho dětství od našich 21 let až v okamžik, kdy vlastně jsme byli počatí. A snažíme se pochopit, jaké energie hrály roli vlastně za naším zrozením a za naším vývojem, kde to vlastně funguje, že každý ten genový klíč je kdyby znázorňuje vývoj po 7 letech. Takže to je Venušina sekvence, která pracuje se vztahy, s oblastmi, které ve vztazích můžou být pro nás problémové, co tam můžeme na vztazích transformovat, zlepšit, jak mít více otevřené vztahy, lépe komunikovat a budovat si třeba zdravé hranice a tak dále. Všechny tady tohle témata zahrnuje Venušina sekvence a ta nám potom otevírá skrze tu core wound perlovou sekvenci, která je tady, opět se propojuje zpátky s Life Work a perlová sekvence slouží k odemknutí potenciálu naší hojnosti, a to nejen jako myšleno finanční, ale jakékoliv hojnosti v životě, hojnosti příležitostí, hojnosti různých možností, schopnosti vidět vlastně možnosti, které dříve jsme neviděli. A kultivujeme vlastně vděčnost za to, co máme a zároveň necháváme do našeho života proudit to, co vlastně je pro nás tam určeno. Takže tím, jak je daná struktura těch genových klíčů, tak je fajn, že vlastně můžeme vědomě otevírat tady tyhle 3 oblasti. Nejdříve vlastně pracujeme s tím, že nacházíme to, co bychom vlastně v životě měli dělat, skrze to, že vlastně odhazujeme to, učíme se odhazovat to, kým jakoby úplně nejsme. A tady bych možná ještě zmínila to, že vlastně na každé tady té pozici vám vyjde určité číslo, které představuje ten daný genový klíč. A nebudeme se teďka zabývat tou informací, která je tam zadano, ještě tam je zatím číslem tečka a nějaké číslo, to nás teď nebude zajímat. Nás zajímá to číslo před tou tečkou. A to je vlastně daný genový klíč, ta daná archetypální energie, která v té dané určité oblasti formovala nějakým způsobem a formuje a ovlivňuje náš život. A každá z těchto genových klíčů, když si potom o tom začnete více zjišťovat nebo máte knížku, tak každý ten genový klíč obsahuje vlastně určité frekvenční bandy, které se označují jako stín, dar a siddhi. A v podstatě to znamená, že ta stejná energie toho genového klíče, já mám například tady v Life Work mám genový klíč číslo 1 a genový klíč číslo 1 se pohybuje v takových 3 sférách, jako můžeme si to představit jako určitou stínovou frekvenci, kdy přicházíme z té temnoty do toho světla, do toho světelného výrazu. Je to pořád stejná energie, akorát my tím, jak vyzařujeme jinou nebo naladíme jinou frekvenci, jako kdyby na rádiu třeba, tak my skrze tu stejnou energii vyjadřujeme a stvárňujeme, stělesňujeme jinou věc. Takže například pro to moje Life's Work, kde mám genový klíč číslo 1, je stínová energie entropie, kde vlastně člověk má tendence upadat do takových melancholických stavů, kde vlastně má totálně zastavenou kreativitu. No a když jsme v tom stínu, tak samozřejmě si to ještě blokujeme tím, že se tam snažíme myslí honem vymyslet, co s tím a jak honem jako být znova kreativní a ještě více se tam jak kdyby tím blokujeme. To je vlastně ta stínová frekvence toho genového klíče 1. A my když s tím jakoby nebojujeme, nesnažíme se tam hlavou vymyslet to řešení,
tak přijmeme to, co teďka je, a to znamená přijmeme i to, že jsme teďka jakoby vychrustli, že jsme smutní, že jsme takový jako, že tam máme takovou vnitřní umrtvenost, neinspiraci. A my, když jsme schopni to přijmout a jenom tím jakoby projdeme, tak se nám otevírá možnost přejít do toho daru. A ten dar je tam freshness, svěžest. Taková nová energie, kreativita, která se vlastně otevře právě tím, že my se učíme být v tom mrtvém bodě toho nic nedělání. Takže takhle přijdeme jako do daru a ten dar je takové to kreativní vyjádření, tady té archetypální energie toho genového klíče. A to siddhi už je potom takové divine, jako vesmírné vyjádření, takové, ke kterému bychom ideálně chtěli směřovat, ale málo komu se to vyloženě jako úplně povede. Většina bude asi začínat tím, že vlastně překlápíme ten náš stín do toho daru. A už to je velmi mocná jako práce, je to powerful, je to života měnící zkušenost. A já bych tady dneska v tomhle videu jenom krátce teda ještě zmínila, k čemu vlastně nám slouží konkrétně ta aktivační sekvence. A tady bych to naše seznámení s genovými klíči asi ukončila, a toho nemáme moc najednou. Takže určitě máte před sebou vygenerovaný zdarma svůj profil genových klíčů, takže už víte pozice jednotlivých genových klíčů na jednotlivých místech v tom daném hologenetickém profilu. A my se tady budeme krátce ještě zabývat aktivační sekvencí, kdy si vysvětlíme, co znamená life's work, evolution, radiance a purpose. Vy jste tam určitě dostali k tomu nějaký jako i krátký komentář. Já velice, když jsem si poprvé jako četla to, co mi tam bylo vygenerováno a ten komentář k tomu, tak jsem se přiznám, že jsem tomu absolutně jako nerozuměla. A taky se přiznám k tomu, že když jsem poprvé pracovala s genovými klíči, že jsem samozřejmě udělala tu chybu, že jsem se snažila všechno uchopit právě tou hlavou. Přemýšlela jsem nad tím, když jsem si přečetla, co je moje life's work, co je můj životní záměr, tak jsem se to i hned snažila jako vměstnat do té praxe. A nebylo to úplně jako ono, právě protože jakoby ty energie se úplně jako mi neotevřely, tak abych jako chápala, kde se v mém životě konkrétně projevují, a já jsem se v tom potom jakoby ztrácela a musela jsem na nějakou dobu dokonce od těch genových klíčů upustit. Takže znova připomínám, než se do toho jako vložíme, že to není o tom, že já si teď jako nastuduju jedno konkrétní číslo a budu se tím jakoby zabývat. Ono je to často tak, že my si projdeme klidně i všechny ty dané klíče postupně tak, jak nás to vnitřně volá, a potom se k ním za nějaký čas znova vracíme. Já teďka, i když dělám jakoby aktuálně Venušinu sekvenci a už se jako dostávám docela hodně do nitra té Venušiny sekvence, tak mě to zpátky jak kdyby hodilo, jak když se loupe z cibule a na novou vrstvu, a začala jsem vlastně znova objevovat nové věci, které jsem předtím nemohla vidět, nemohla pochopit z pozice toho začátečníka. Takže mě to znova hodilo do studia, do kontemplace a aktivační sekvence a ukázalo mi tam nové věci, které jsem dříve nechápala. Jde to postupně víc a víc jakoby do hloubky, a já vám zaručuju, že čím více pochopíte opravdu, kým nejste, díky tomu, že uvidíte nebo procítíte si energii toho, kým vlastně jste, tak ten život a ta vaše energie, začne to tou vaší energií, tím, co začnete vyzařovat navenek, ta vaše energie potom začne měnit ty okolnosti ve vašem životě. Samozřejmě nejdříve skrze různé výzvy, protože nejdříve odpadá to, co tam přirozeně nesedí, ale s těma výzvama rozhodně přijde i zkvalitnění vztahů, zkvalitnění různých jako životních propojení se s vhodnou komunitou, s vaší životní prací, s vaším životním účelem.
a tak dál. A takže to jenom k nějakým takovým jako přínosům, které vás na té cestě čekají, jako abyste si nemysleli, že to je jenom o tom otevírat nějaké jako stíny a pořád se v něčem piplát a vlastně, že není to postavené na takové nutnosti, že já se potřebuju opravit, protože je se mnou něco špatně. Já spíš potřebuju pochopit, proč se mi určité věci dějí a opakovaně třeba dějí nějakým určitým způsobem, který mi nevyhovuje a jakým způsobem já tu stejnou energii můžu vzít a změnit ji ve něco více prospěšnějšího pro mě. Takže když se podíváme tady, tak to life's work je, jak už jsem řekla, nějaký náš životní záměr, nějaké naše vnější směřování, to, kam by měla vlastně následovat naše kariéra, naše kroky, kam by nás mělo volat naše poslání. Je to práce směrem ven, směrem ke komunitě, směrem k ostatnímu světu, to, co já přináším světu ven. To, co bych měla vyjadřovat ze sebe navenek. To je naše life's work. To life's work je propojené programovacím partnerem s genovým klíčem na pozici evoluce, kdy ta evoluce je často pro nás v životě taková ta největší a nejtěžší výzva, které vlastně opakovaně čelíme. To znamená, pokud já jsem zasekla teďka v tom životě, pokud se mi zdá, že jako stagnuju a nemůžu se pohnout, tak velmi často je problém právě zde, v té evoluci, že já vlastně nechápu nebo nevidím ten stínový projev tady tohoto genového klíče a stojím pravděpodobně sama sobě v cestě. Jo? Protože pokud já nemám jakoby pochopenou nebo procítěnou tady tu evoluci, tu energii té evoluce, toho stínu, ve kterém já pravděpodobně jsem, protože je to ta největší výzva, tak mě to potom blokuje vlastně moji tvořivou energii pro to poslání. Celkově mi to blokuje i jako moje vyzařování a i můj vnitřní motor je potom zaseklý. Jo, takže oni všechny ty genové klíče spolu nějakým způsobem souvisí. A proto je dobré pro ten začátek tady s těmi 4 pracovat tak nějak jako v určité symbioze a v nějaké posloupnosti téhle. Takže ta evoluce, jak jsem řekla, je ta naše největší životní výzva. To téma, které se nám neustále opakuje. To, kde se nejčastěji cítíme jako zaseklí. A právě pochopení tady téhle naší stínové energie nám pomůže potom odemknout tady tyhle další oblasti. A to radiance je potom moje vnitřní nastavení z toho, co já přirozeně vyzařuju navenek, když jsem vnitřně v souladu. Většinou to je tak, že vnitřně v souladu úplně nejsem, takže vyzařuju obvykle nějakou chaotickou energii, která není úplně to, co potřebuju. A potom na základě toho, které já tady mám aktivní stínové frekvence, tak já navenek vyzařuju chaotickou energii, která může přitahovat dramata různé, emočně náročné situace. Potom podle té výzvy třeba, co je tady, si přitahuju určité věci. Do vztahu podle atrakce si přitahuju třeba určité partnery nebo zkušenosti. Já jak kdyby navenek nevyzařuju úplně to, kdo jsem já, tak ani k sobě nemůžu přitahovat ty příležitosti, události a lidi, které by odpovídaly tomu, kdo je to moje zdravé jádro. Tady je i jak vlastně optimálně doplňuji energii, co je pro mě důležité, jak se jakoby o sebe třeba starat, jak k sobě přistupovat, co si jako dopřávat, co není úplně pro mě a tak dál. To je ta radiance. A ta poslední položka aktivační sekvence, ten purpose, to je takový ten náš vnitřní motor, který nás jakoby žene kupředu. Nějaký ten vnitřní motiv, který je pro nás jako důležitý, aby jsme měli pořád na paměti, který nám pomáhá se jakoby stabilizovat v tom, že víme, kam jdeme a kam směřujeme a proč tam jdeme.
protože jsme vlastně v souladu i s tím naším purpose. Když to není v souladu, tak potom buď příliš tlačíme na pilu z té zraněné mužské energie a nefunguje nám to, pak dochází k různým vyhořením a tak dál. A nebo vlastně máme třeba obrovskou vizi a stavíme vzdušné zámky, ale neumíme to uplatnit potom v tom životě. Takže aby to bylo v rovnováze, aby ta naše, vlastně tohle představuje takovou kostru, aby tam byla stabilita, tak tady ty dva genové klíče musí ideálně spolupracovat a na té vědomé úrovni vlastně být očištěné ideálně od toho stínu, aby nás to tam jako neblokovalo. Takže tohle je základní taková informace, jak začít pracovat s genovými klíči. A jak jsem zmínila, je důležité, možná pro vás z začátku bude asi největší výzva ta kontemplace, protože jsme opravdu tím studiem ve škole a jak jsme zvyklí jako se všechno drtit a pochopit to tou myslí, tak jsme fakt zvyklí pracovat s tím ryze mentálně. Ale musím říct, že tahle cesta je hodně o prožitku, o tom, co nám ukazuje tělo. Opravdu poslouchejte, co vám říká k tomuto tělo. Klidně si nad tím jako přečtěte, klidně si to jako začněte tím, že si to třeba přečtete, nebo poslechnete si nějakou kontemplaci. Já budu do budoucna dělat i právě kontemplace na ty jednotlivé genové klíče. Takže si třeba poslechnete jako nahrávku a teďka to necháte na sebe působit. A já neříkám, že hned, ale třeba může to být za 2, za 3 dny. Může to být za pár dní, k vám přijde něco, co vám vlastně připomene, aha, tak takhle se vlastně projevuje tady tohle, já vlastně dělám tady tohle, aha, jo, takže teďka bych měla, a teď už vás to jak kdyby vede. Teď už to funguje jako určitý kompas a nestratíte se v tom. A za mě je to fakt jako úžasná navigace, právě pro tady tyhle chvíle, kdy jindy byste prostě jednali z toho vlastního vnitřního nastavení, které by vás nemuselo vést úplně tím směrem, kam potřebujete. Protože věřte mi nebo ne, já jak zjišťuju to, kdo jako opravdu jsem, tak se nestačím divit, kdo jsem si myslela, že jsem. Takže opravdu jako doporučuji dát si tam ten čas, dát si tam tu péči, klidně prostě, pokud vás to nebude, není to jako soutěž v tom, kdo nejdříve projde všechny body, takže vyhrál, nebo si to zaktivoval. Není to vůbec o rychlosti, je to o kvalitě práce s energií, kdy to na sebe necháváme působit, jdeme do prožitku, jdeme do stělesnění a potom vlastně až zpětně ta mysl vyhodnocuje. My jak kdyby první jdeme, nebo já to mám aspoň tak, že první jdu jak kdyby do té meditace nad těmi klíči a potom až ta mysl vyhodnocuje, aha, tak tady tohle v tom mojem životě vlastně znázorňuje, nevím, stínový efekt tohohle klíče. A já už vím, jak s tím dál samozřejmě pracovat, abych se dostala do toho daru. Takže na této cestě vám ráda s tím budu i nadále pomáhat. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za odběr nebo za like, za jakoukoliv podporu. A jsem ráda, že jste tady se mnou. Pokud vydržíte i k dalším videům, dozvíte se víc informací, vlastně jak můžete efektivně a snadno pochopitelně s genovými klíči pracovat, tak aby vám to pomohlo zlepšit, zkvalitnit váš život, vztahy, otevřít prosperitu a cestu k vašemu nejvyššímu já. Tak já vám moc děkuju, mějte se krásně, ahoj!